Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozdás vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnešním tématem bude šikana. Právě nejen o šikaně, ale obecně o mezilidských vztazích si dneska budeme povídat s Filipem Špinkou a Štěpánem Hartlem, studenty střední pedagogické školy v Litomyšli a zakladateli spolku Alpa Team. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte nám představit svoji práci, svoji aktivitu. No tak projekt Alpa Team se zaobírá dnešní problematikou mezilidských vztahů s hlavním zaměřením na šikanu a kyberšikanu. Co se týče toho našeho projektu, tak v rámci projektu komunikujeme s obětmi a s agresory, vytváříme rozhovory se známými osobnosti, protože si myslíme, že ten fakt, že se nějaký vzor dětský setkal s podobným trápením jako oběť, může pomoci. Nyní jsme taky vytvořili výukový film Nejlepší kamarád. Teď ještě chystáme písničku, která bude společně s kampaní proti šikaně, a celkově šíříme osvětu. A komu je vaše aktivita určena? No tak zpočátku byla určena spíše starším lidem, protože jsme chtěli poukázat na to, aby se případy řešily, aby lidé nebyli lhostejní, aby jsme tomu předcházeli zkrátka. Ale postupem času se nám začali ozývat i mladší lidé s tím, že mají nějaký problém. Takže jsme začali, pomáháme mladším lidem a snažíme se mezi teenagery třeba šířit takový to, pojďme se jako pomáhat, pojďme tady fakt jako budovat něco lepšího, třeba pomáhat si a tak. Že to je vlastně jako cool a nemusíme se jako stydět za to někomu pomoct. Takže spíš těm starším lidem, a pak dbáme třeba na učitele, na rodiče, aby taky více komunikovali s těma lidma. A aby jsme tomu předcházeli zkrátka. Starší lidé, dospělí? Mladší lidé, žáci? Jestli to chápu správně? Jo, chápete to naprosto správně. A zajímá mě, co vás k této aktivitě přivedlo? Proč studenty střední pedagogické školy napadne věnovat se šikaně mezi lidským vztahům? To je docela zajímavá otázka. Ono zpočátku jsme začali natáčet pouze videa ve škole, které byly vždycky v nějakém motivačním kontextu, že jsme tam použili například každý má svůj názor a natačili jsme video, kde jsme právě ty mezilidské vztahy porušovali. No a potom jsem z ničeho nic odjel na fotbal do Bayernu Mnichov, kde jsem bohužel zažil problematiku mezilidských vztahů, kdy jsem s otcem a strejdou nastoupil do kupéčka, najednou tam u mě začali típat cigaretu, nadávat mě, mlátit. No, já jsem odjel do zahraničí a přijel jsem do Ameriky mezi věřící lidi a oni tam přivítali v obětí energie, úplně říkali, co se děje, jako už jsem v nebi teď, nebo jak. No a bylo to strašně příjemné. Pak jsem se vrátil do Česka a už na letišti v Česku, tady ještě v Amsterdamu vlastně, to bylo takový veselý všechno, barvičky, lidi se usmívali, když jsem někoho pozdravil, koho jsem neznal, on mi to odvětil. Když jsem přijel do Česka, jsem dostal takovou facku a jsem si říkal, ty, co to je, proč? A proč to tady taky není takový veselý, jak jinde, i když třeba někdo říká, že to třeba nemyslej vážně, že se zeptá, jak se máte, a přitom je to vlastně nezajímá. Tak v Česku není ani to. A já jsem si říkal, tak to je škoda, ne? Tak to pojďme zavíst tady taky. No a pak jsme to s těma příběhama, jak jsme ještě natáčeli ty scénky, dali takhle dokupy a řekli jsme si, tak pojďme zkusit trošičku šířit mezi mládež a mezi dospělí to. My jsme se k sobě chovali líp třeba. No a pojďme se o tom pobavit s nějakými osobnostmi, co si o tom myslí. Že tudíž hlavním tématem zprvu nebyla šikana, ale mezilidské vztahy. No, ano. Začali jste videem. Kam jste pokračovali dál? To je dobrá otázka. Ono celý to začalo, že my jsme oslovili Davida Krause, známého českého herce a zpěváka, s prosbou o rozhovor. No a David řekl, jasný, přijeďte, něco natočíme. A my jsme nevěděli, do čeho jdem, přece jenom bylo to poprvé, mladí studenti, poprvé sami v Praze. A David už při tom rozhovoru nás utvrdil v tom, že to, co děláme, je dobrá věc, protože on sám si šikanou prošel a sdělil nám nějaký svůj příběh, který jsme dále mohli sdílet. A myslím si, že to je ta hlavní motivace, že ta osobnost předá nějaký příběh, co se jí stal, a později to jakoby motivuje. No ale neskončilo to jen u videí, pokračovali jsme dál právě s videama, ale i ve větším měřítku. Natočili jsme spot o šikaně, uspořádali veřejnou debatu, kam přišlo kolem 200 lidí, kteří opravdu debatovali, takže
otázky, které jsme měli připravené, jsme ani nevyužili, jak se ta debata rozproudila. No a přišla pandémie a my jsme si řekli, co vlastně s tím projektem bude, protože naše vize byla dělat debaty v různých městech, hlavně po okolí, Svitavy, Česká Třebová, najednou to nešlo. No tak jsme si zavolali s Radimem Fialou, to je patron projektu, s kterým jako jsme se pobavili, co by se teda mohlo dít dál. No a my jsme od jakživa chtěli natočit prostě nějaký výukový film. No tak Radim nás spojil s lidma z filmové školy. Začali jsme dělat scénář, no a teď je film v postprodukci, takže se všechno vydařilo. Vaše aktivita je jiná nejen tím, že ji organizujete vy, studenti, ale v čem ještě? My, jelikož jsme vrstevníci, tak jsme si řekli, že bychom mohli využívat peer prvek, neboli student předává studentům. A právě už na té debatě se nám osvědčilo, že nejenom studenti komunikovali, ale taky učitele a celkově to bylo fakt v takovém duchu přátelství. No. A to je podle mě strašně důležitý. Je to nákladné? Protože říkali jste, že děláte film, dělali jste veřejnou debatu, spolupracujete s osobnostmi. Kde na to studenti berou peníze? U rodičů. No, je to nákladný, no, co si budeme. Máte třeba nějaké granty, nějaký příspěvek? Pardubický kraj nás podporuje, teď právě jsme s ním zase domluvali nějakou podporu, ale co se týče například těch rozhovorů nebo samotného filmu, tak u filmu jsme hledali sponzory, nakonec jsme našli, ale ten film byl hodně low budget, co se týče písničky, tak přispěla firma mýho taťka, pak ještě jedna firma. No a celkově prostě, jak se co vyskytne, někdy nám pomůže třeba ta osobnost, že to udělá zadarmo, někdy nám pomůžou rodiče, někdy právě grant toho Pardubického kraje. Ale furt tak jako tápeme a hledáme ty možnosti, které jsou. Vím, že spolupracujete s ministerstvem školství. Jak ta spolupráce vypadá? No, tak ta spolupráce je krátce. My máme záštitu od ministerstva školství a taky jsme byli druzí v soutěži Zatočme s šikanou, který pořádalo ministerstvo školství. Takže jsme tam nějak ty dveře si říkali, že máme otevřený, takže nám udělili záštitu a domluvili jsme se na nějaký užší spolupráci, například, že nám sdílí rozhovory, které tvoříme, že nám pomůžou propojit z Digital Česko. Fungujete také na Instagramu. Co nabízíte mládeži, dětem? Takový prostředek asi napsat třeba svůj problém, svěřit se úplně jako nám třeba. To ani nebylo původně jako záměrem, ale to z toho tak nějak vyplynulo, že nám ty lidi začali psát sami, že mají nějakou potíž, nebo nám prostě napsali svůj příběh, co si třeba zažili, jakou mají zkušenost, jestli se to řešilo, neřešilo. Na základě toho jsme taky vyvodili to, že se to asi teda moc neřešilo, když jsme dostali takových zpráv, vlastně ani jsme o to nežádali. No, takže nabízíme kamarádskou pomoc v podstatě. Když se nám teda někdo svěří, tak navážeme nějaký přátelský kontakt a potom to, když si nevíme rady, když je to těžší třeba svěřit se těm rodičům nebo říct to někomu, tak prostě řekneme, hele, ty zavolej na tu linku bezpečí, prostě tam jsou fajn lidi, oni pokecej si s nima o tom. No a takovýmhle způsobem my jako fungujeme, co se týče neodborna. Já si myslím, že ještě výhodou našeho projektu je, že nejsme například jako jiný projekty, já nebudu teď zmiňovat, ale mám to z doslechu, že my fakt jako komunikujeme okamžitě, že přijde zpráva, odepíšem, i když je to třeba jenom viděl jsem vás v televizi nebo díky, co děláte, tak my všem odepíšem, prostě máme s těma jakoby lidma takovou větší interakci oproti těm dalším projektům, který třeba ani nečtou ty nevyžádané zprávy a takhle. Čím si vysvětlujete, že se na vás děti obrací a neobrátí se právě na toho odborníka? Už jste říkal, že ta interakce, která přijde okamžitě. A ten peer prvek? Peer prvek si myslím, no. Prostě je asi lepší pro ty děti. Jsou na tom Instagramu, že jo, normálně tam dělají ty své věci a najednou tam vidí třeba možnost se teda podělit o svůj problém. Takže místo toho, aby zvedli telefon a zavolali někam jako dospělýmu člověku, tak to napíšou nám v podstatě dětem taky. A je to asi pro ně přirozenější, no, co si tak jako vyvozujeme. Zkuste si vzpomenout na nějaký příklad, co vám utkvěl v hlavě, nějaký případ, komu jste třeba pomohli, s jakým problémem? No, já si vzpomínám úplně přesně na jeden případ, když Štěpán byl zrovna v Americe a bylo to takový teprve rozkvět toho projektu, ještě jsme nebyli moc zkušení a ani jsme nevěděli, jak s těma obětma komunikovat, protože to bylo fakt v úplném začátku. A tak nám napsal
jedna osoba, že jakoby už to nedává z ničeho nic prostě a že jediná jako možnost je smrt. A tak jsme to jako začali komunikovat, to bylo asi v jednu ráno, že jo. Upřímně byl jsem na to úplně sám, že jo. Všichni už spali, teď jsem jako sám nevěděl úplně co dělat, protože jak říkám, bylo to na začátku a ještě jsme ani takový věci jako nenabízeli, protože jsme nemohli udělat. Kolik vám bylo v té době? V té době mě bylo tak 17 let, ale nakonec jsme to vyřešili. Prostě my jsme zjistili, že ta kamarádská pomoc a celkově, když se někdo někomu svěří, ač klidně anonymně, tak to mnohem víc pomůže, než když se to řeší jakoby celoplošně, že se sejde třídní učitel s tím žákem, pak ten agresor, oběť. A když si o tom popovídáte, oni vidějí ve vás oporu a hlavně vidějí, že se s nima o tom chcete bavit a komunikujete hned, tak je to pro ně mnohem jakoby důležitější, než když zajdou jednou k odborníkovi, který jim řekne nějaký ty věci, které mají dělat, ale pak to třeba stejně nefunguje. Pojďte nám ještě více představit vaši podporu dětem na Instagramu. Tak my většinou komunikujeme přes Instagram, i když zpočátku jsme zkoušeli přes e-mail, ale není to prostě takový poutavý a ty děti se jednodušeji prostě svěří lifestyleově prostě do toho chatu. Komunikujeme s obětmi, většinou jsou to případy, kdy stačí prostě podat pomocnou ruku z naší strany, ale když to nezabere, tak odkazujeme na linku bezpečí. Jednou jsme s nima i dokonce volali, že tam kdykoliv si můžeme zavolat na kratoučkou konzultaci. A z vlastní zkušenosti říkám, že ten fakt, že oni se mají někomu se můžou svěřit a popovídat si o tom problému, je občas víc, než to začít řešit a rozpiplávat. A co se týče počtu třeba, kolik lidí se nám svěřuje, tak ze začátku to bylo opravdu dost. Třeba týdně to bylo 10 dětí, když nás dílela jedna stránka, to je realita, tak tam byl nás jakoby fakt nával. My ty lidi rozlišujeme na tři vlastně části. Jedni, kteří nám jako říkají, že děláme dobrou věc, pak druzí, kteří se svěřují a třetí, kteří s náma například jsou navázaní nějakou spolupráci. Ale ty oběti teď, já říkám, jeden měsíc to může být třeba. Jsou to takový vlny, no, řekněme. Vlny. Může to být měsíc nikdo, ale pak může za měsíc prostě se ozvat 10 dětí, s kterýma musíte pracovat. No. To tak ale většinou je, že najednou to je třeba 15 lidí během 3 měsíců. Právě, měsíců a pak zase třeba 3 měsíce vůbec nikdo. Takže je to takový jako různý. Individuální. Tak určitě. Jak se vám daří vyhodnocovat závažnost toho problému? Vždycky je těžký to vyhodnotit na začátku, když napíšou potřebuji pomoc. Často se nám i stávalo, že například rodiče se na nás obraceli, tak v ten moment je to už úplně složitý. A hlavně, když jim napíšete, odepíšete, ať řeknou, co se děje, nebo ten příběh, nebo s čím vlastně potřebují pomoc, tak oni pak se rozepíšou a vy musíte furt přemýšlet, co jim můžete napsat. Svěř se na linku bezpečí, no ale co když jsme se svěřili vám, protože nechceme psát dál. Takže je to strašně složitý vyhodnotit, ale klepu, že se nám to vždycky podařilo vyhodnotit tak, že jsme to zvládli a že nenastala nějaká komplikace, která by nás třeba pak hodně mrzela. No, jednou jsme dokonce i psali na školu přímo e-mail, protože už jsme potřebovali, že tam prostě zkrátka ten člověk nechtěl to nějak řešit. A tak jsme prostě s jeho svolením sepsali nějakou zprávu, co se teda děje, popsali jsme to, co on nám říká, napsali jsme to na vedení školy. Takže i takhle to může fungovat. Od té doby si myslím, že tady jsme jednou kontaktu, vlastně dokonce jsme si volali i s tím člověkem a myslím si, že to bylo v pohodě. V pohodě. A ono hodně lidí nás spíš chce na ty přednášky, třeba i školy. My jsme čekali, až vytvoříme ten výukový film, ke kterému bude metodika. A tam si myslím, že to pak bude jako nával těch škol. Protože přece jenom takový film s metodikou tady teď dlouho nebyl. Je pravda, no, že ty filmy tady, když jsme jako bádali hodně, tak tady je nějaký film z Estonska, co je třeba 10 let starý nebo 5-10 let. A vlastně nic takového jako metodického novodobého přímo pro školy udělaný tady. Akorát v síti třeba Marty is Dead, ale přímo jako pro školu s metodikou. Ty lidi to prostě točí spíš jako, že natočí film s nějakým námětem a jdou pak do toho různých soutěží, že jo. Ale my jsme šli za cíl ne na tom vyhrát soutěže, ne na tom prostě natočit film a jako říci, jo, máme film, ale šli jsme za tím, že k tomu chceme vytvořit metodiku, která je nad rámec všeho. Bude to ještě složitý, ale chceme, aby ten film se promítal po školách a hlavně, aby to pomohlo
a motivovalo. Například i chceme dělat, že se to ve druhé minutě zastaví a například si o tom budeme v té škole povídat, co byste tam udělali líp. No, čeho jste si měli všimnout a tak. Že to dle nás to chybělo zkrátka na trhu. Jediný, co možná je problém v tom filmu, že jsou tam občas vulgární slova. Nevím, jestli to vemu úplně třeba první stupně, protože když jsme teď zpátečně na ten film koukali, tak není úplně drsnej, že by jsme se z toho asi skáceli, ale pro ty mladé děti by to mohlo být, že navádíme k tomu, aby mluvili třeba vulgárně. Mě by zajímalo, co byste poradili dětem, které se nemůžou odhodlat, aby si řekli o pomoc. Něco se jim děje třeba dlouhodobě, zažívají šikanu po nějakou další dobu, ale ten blok v nich je, aby si o tu pomoc řekli, aby se někomu svěřili. No, vždycky jde vlastně o tu komunikaci. My, co jsme se bavili s oběťma, tak většinou vždycky nám říkal třeba Jirka, se kterým jsme mluvili, tomu už je dneska a potom asi 10 let, co si s tím prošel, furt to má živě v paměti a říkal, že stejně, dokud to nikomu neřekl, tak se stejně nic nezměnilo. Až potom, co se vlastně začal svěřovat, tak se začalo teprve něco dít, něco měnit. A takže no, prostě stejně k té fázi říct to někomu se ten člověk musí dostat. Jako, já jsem si to nezažil až takhle, takže nemůžu soudit, ale co slýchám o těch obětí, tak stejně jiný řešení, než to říct někomu a jít jako z kůží na trh, není. Trošku s nadsázkou možná můžu říct, že například jak teď budeme vydávat písničku, tak právě refrém je nemůžeš se pořád dívat zpátky, je to jako strkat hlavu do obrátky, máš rodinu a přátelé a v tom je tvá síla, takže prostě ta síla je v tom kolektivu a v těch přátelích a rodině a ta podpora od rodiny většinou je. Takže doporučuji se svěřit a netrápit se, protože promarnit svý mladý léta nebo školní léta je strašná škoda a svěřte se. Pojďme trošku shrnout, komu se vlastně ten mladý člověk může svěřit, kdo může nabídnout tu pomocnou ruku? Tak v přední řadě by se měl svěřit kamarádovi a rodičům, popřípadě když má například bratra nebo sestru a nechce to úplně řešit hned přes rodiče, potom učitel, jestli například má nějaký kamarádský vztah, protože já bych třeba věděl ve škole, za jakým učitelem mít a věděl bych, že se to vyřeší. Nechat si vždycky nějakou druhou variantu, kdyby náhodou ta první nevyšla, například, že ten učitel to nedořeší, tak si nechat třeba pojistku aspoň na té lince bezpečí, že si tam zavoláme. Pak jsou to ty právě nějaký firmy nebo organizace jako linka důvěry, linka bezpečí. Myslím si, že občas by se ty případy měly dávat na policii a že policie by o nich měla mluvit veřejně a tu policii bych tímto vyzval, aby víc ty případy dávala na veřejnost a psalo se o nich, protože to, co ty lidi dělají, vědí moc dobře a je to jejich vina, že to dělají, můžou za to oni a ať si za to nesou následky. Takže s těmito příběhy vážnými bych šel na veřejnost a ať se o nich píše, ať o nich víme. Říkal jste, že byste se svěřil učiteli. Mm-hmm. A jaké vlastnosti? A jaký je ten učitel, kterému byste se svěřili? S tím, jo. Kamarádský, musí to být kamarád prostě, no. Nejen učitel, jako autorita, musí v dnešní době už to prostě vyžaduje doba, si myslím. Ty vztahy, jak jsem o tom mluvil, prostě budovat vztahy nejen jako mezi studentama, ale i ten střední učitel vlastně dělá tu třídu. Takže on by s nima měl být jako kamarád a bavit se s nima normálně na rovinu, nehrát si na to, že já jsem autorita, ty seď rovně a piš. Ale prostě, hele, tak co, jako, jak se cítíš, no? Taková otázka, kdyby zazněla, já jsem to neslyšel jako za celý život, myslím. No, tak, no. Já právě na té základce, jo, a tam to bylo právě tím výborný. Super, no. A kdo se na vás v rámci vaší poradny na Instagramu obrací? Jsou to většinou holky, kluci, nebo je tak na stejno? A jak to je věkově? Jsou to spíše holky, především holky, ať občas sem tam nějaký kluk se nám taky svěří, ale prioritně holky a věkově je to druhý stupeň, přechod na střední školu, takže prvák, druhák. A s jakými potížemi? Jestli můžete nějak to zobecnit, jakých typů třeba šikany nebo problémů v mezilidských vztazích je nejvíce? Narážky hodně. Problematika jako psychický šikany, že například je nějak využívají nebo na ně mají nějaký narážky. Ta fyzická šikana málo kdy a kyberšikana. Jako upřímně, já jsem asi ani nezažil žádnej
úplně příklad kyberšikany, ale nejvíc tady psychický. Spíš ono to tak jako propojený, co jsem jako ze zkušeností, že třeba nám řeknou, no, mě občas někdo nadává, obráží, no, tak jako to si říkáme, no, tak to je jako tady normální v celku. No, oni mi i píšou jako různě, říkám, ono to tak jako propojený, tak jako chápu, že ten člověk se asi necítí dobře. Takže většinou, jako, když je člověk asi nějakým způsobem jiný, tak prostě je terčem, no ale tak to je tak všude, to není jenom na základkách, to je, si myslím, v celém životě. Prostě člověk vyčnívá, tak je prostě vidět a má to svoje plusy i mínusy. Častým problémem, na to zmiňujeme i v našem filmu, je, že učitel často vyřadí z toho problému, když se řeší šikana ukázkovýho žáka, právě ten může být agresor někdy víc než ten, dá se říct, loser třídy. Takže často prostě vyslechnout fakt všechny a nebýt závislý jenom na tom problémovém žáku. No. A obrací se na vás někdy i děti, které mají předchozí zkušenost negativní s tím, že se obrátili třeba na pedagoga a ten to neřešil? Už je to díl a něco na ten způsob jsme zažili. Z té konverzace vlastně vyplynulo to, že ten člověk už nevěděl moc jako za rodičem a tam to nefungovalo moc. Asi nevzpomínám si, jestli to byla nějaká přetížená třeba z práce, ale vím, že i za učitelem jakože šla s tím, že takoby v uvozovkách jako to nechtěli řešit, no prostě jakože, no jo, prosím tě, dobrý, když oni. Jo, takže asi ten člověk to vnitřně prožíval nějak, ale ten, nevím, nepochopili ho asi. No. Ono je asi strašně složitý to, že vy musíte vyhodnotit, jestli ten člověk, stalo se námi dvakrát, že si z nás prostě dělali srandu, že to jenom zkoušel, jak my komunikujeme. A vy musíte vyhodnotit, když například tam jsou tři zprávy, jakou začít. Jestli, když ten den, kdy si pamatuju, kdy nás dělala jedna ta stránka, tak tam prostě byly třeba pět zpráv najednou. Teď jaký je ten nejdůležitější? Teď jeden si z vás dělá srandu, jeden je sice důležitý, ale tenhle je ještě důležitější. A když jste pak na to sami, například večera už nefungují ty linky jako linka bezpečí, linka důvěry, tak je to složitý. No a to souvisí s těma linkama bezpečí, že kolikrát tam lidi si z toho dělají srandu. Hmm. A já to vím sám, jako včetně mě, když mě bylo, nevím, kolem 10 let, nám, taky jsme tam volali. A nebylo nám to divný. Jo? Každý to zkusil, já si pamatuju. Přesně, že... a ta linka je vytížená, člověk se tam nemůže dovolat. A to je taky jako občas prostě... Každý si to asi zkusil, asi pamatuju, když jednou holčina volala a to já jsem jako nebyl toho zastánce, já jsem za tohle to moc nedělal, ale že byli jsme venku, nějak jsem tam přišel a já co dělat a oni voláme na linku bezpečí, že nás jako honí pes. A oni prostě musí profesionálně pomoct a co když najednou tam je šikana, kyberšikana, takže myslím si, že linka bezpečí je na tohle docela i chudá. A myslíte, že by vám pomohla spolupráce třeba s psychologem? Určitě. Určitě by pomohla, kdyby s náma konzultoval nějaký kroky. A zase říkám, nechceme být závislí jenom třeba na lince bezpečí, protože ta spolupráce je taky složitá, že oni taky nemůžou pomáhat furt a dát nám jednoho člověka, který by nám pomohl. My do budoucna bychom si chtěli prostě vytvořit taky něco jako linka bezpečí, asi ne v takovém měřítku, ale že by se to šlo do dvou okruhů. Jedno, že budeme dělat ty podcasty a to s Alpakou na kus řeči, kdy se ty oběti a osobnosti budou svěřovat a motivovat. A druhá stránka, kde budou odborníci, třeba 2-3 odborníci, kteří si s nimi budou psát, budou různě psát ty články o pejšek a něco jsme zjistili a takhle. Máte za sebou už nějakou zkušenost s prevencí? S řešení potíží mezi lidských vztahů. A co byste poradili školám? Jak mají přistupovat k této problematice? Já si myslím, a shodují se na tom i mnozí jako lidi, se kterými se o tom bavíme, že je mnohem lepší to prostě řešit, přiznat klidně, ať o tom všichni vědí, že na její škole je šikana, ale vyřešit to. A je to mnohem lepší, než když ta škola se to snaží ututlávat. I když budou mít tu nálepku, na její škole byla šikana, ale budou to řešit a budou tam mít nějaký kroky, kterýma se to budou snažit nějakým způsobem vyřešit, vykomunikovat i s těma lidma, s oběťma, s agresorama a jednat, zvát si tam třeba nějaký odborníky, nějaký lidé, na to jsou tady ty lidi, tak je to daleko lepší, než když se to ututlává. A bohužel, jak jsme jako máme ty zkušenosti, tak ta škola to nechcou řešit. Jo? Proč myslíte, že školy to zametají pod koberec? Kvůli svým jménu pravděpodobně. Ale přitom jako opak je pravdou, si myslím. My často v rozhovorech zmiňujeme celkově na školách už od základních škol rozvoj empatičnosti a třeba dramatická výuka, že by se ty děti lépe poznaly v tom kolektivu, mohly by
spolu spolupracovat. Co třeba koukneme do zahraničí, třeba do Finska, tak jak tam spolupracují, vlastně učí se tam takovou formou skupinky, dejme tomu, sami si hledají třeba informace, často tráví čas venku, komunikují spolu a tam jako statistiky říkají, že tam tolik problémů není, jo, celkově jako s well-beingem a tak. Tak my, jelikož jsme pedagogická škola, tak pravidelně chodíme na praxe, jak do školy, tak do školky. A já jsem zrovna takhle jednou byl ve škole na základce, kde jsem studoval a zjistil jsem skvělou věc, co paní učitelka zařadila do té výchovy. Pokaždý, když děti přišly do školy, tak měli magnetek, nebo takový magnetek na tom své jméno a dávali, jak se dneska cítí. A například, když tam bylo tam stupeň 1 až 5, a když se cítili jako špatně, tak ta jako paní učitelka se zlepšila, jako co se stalo, nebo co pro to můžeme my udělat, jako to ta třída. A vždycky se to nějak tak vyřešilo. A celkově já jsem viděl poprvé, že ta třída je fakt jakoby k sobě vázaná a že jeden bez druhého by to nedal. A strašně se mně líbil ten přístup té učitelky, jak ty děti jako má v merku, že prostě jim řekne, tak ale teď ticho, teď prostě 30 minut se budeme učit a pak si můžeme zahrát skupinovou práci nebo něco říct. A prostě šlapalo to tam jak hodinky a nebylo to nějaký drsný, že by křičela, to vůbec. Právě ona úplně jemným hlasem občas tam i si zavtípkovali a ta hodina podle mě byla strašně užitečná i pro mě, který jsem tam byl jenom na praxi. Takže určitě nějaký ty pocity, že by děti ráno sdělili a že ta třída by tomu dítěti pomohla a ty skupinové práce na konci hodiny. I kdyby to bylo na 5 minut, jenom třeba seřazení nějakého domina na příklady, tak je to podle mě skvělý a tahle škola už to podle mě tak jako předskočila, co by se v budoucnu mohlo dít. Já vidím řešení teda v tom, udržovat té třídě ty vztahy na takovém levelu, že ty děti budou v pohodě s tím říct, já se necítím dobře, protože prostě mi se to nelíbilo, jak se ke mně tady Pepa s tím chovali a chci to takto říct veřejně a budou s tím v pohodě. Bude to pro ně normální. Jo, teď mně přijde v této jako době, že není úplně normální jako se svěřit se svým problémem třeba, že to je kolikrát braný, jako, že je to trapný a že je to nějaká, jako, že se ponižujeme prostě sami před okolím. Ale myslím si, že je tady nějakým způsobem našlápnut, ať už díky třeba koučům, co prostě dneska pomáhají s tou psychikou, tím nejlepším sportovcům, nebo i ve školách, že by tohle to mohlo pomoct. Že bychom se fakt jednou mohli dostat na takovou úroveň, že to dítě samo řekne v tom před celým tím kolektivem, mně se tady prostě nelíbilo tohle a tohle a tohle, protože paní učitelka se na to zeptá, a proč? Jo, jasně, tak a jdeme to řešit, a jdeme to v pohodě vyřešit, v klidu. Je to prostě situace, která vznikla a nemusíme vnímat negativně ani pozitivně, ta situace tam prostě je. A jenom se po ní pojďme pobavit, vyřešit, aby to bylo v pohodě. Co by se mělo stát v českých školách, aby to takhle fungovalo? Nějaký určitě třeba zařadit well-being do těch škol, zařadit nějaké třídnické hodiny, zařadit tam výuku o vztazích, o emocích, o duchovních stránce člověka, nejenom biflování, ale celkově prostě bavit se o těch pocitech, o vztazích, budovat to lásku, sebelásku, sebepoznání a tyhle ty věci, které si myslím, že v poslední době docela plynou na povrch. A zařadit tohleto do běžné výuky a určitě si myslím, že hraje velikou roli celoživotní vzdělávání. Protože prostě spoustakrát to maturitou končí, vysokou školou končí, ale když bychom byli najetí na to, že celý život se vlastně učíme, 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 tak nebudeme vnímat takový ty problémy, najednou budeme stát před nějakou situací, ale budeme to umět prostě řešit, reagovat na to třeba rychleji. Pojďme se vrátit k vám. Už jsme slyšeli příběhy ohledně násilí, jak jste se dostali vůbec k této problematice, ale jak to bylo ve vašem školním vzdělávání, jestli jste s něčím podobným se setkali i po dobu školní docházky? Na základní škole, já si myslím, jako na prvním stupni tam něco, kvůli čemu jsem třeba brečel, nebo co mi bylo třeba líto, taky, jako, ale to si myslím, že k tomu prostě patří, že to neberu nějak vážně. Co mě potom spíš jako zaráželo, nebo možná trošičku překvapovalo, bylo nějaké jako řešení třeba i na té základní škole, že jsme vlastně furt řešili nějak, furt se říkalo, že se řeší šikana, ale přitom vlastně tam dle mýho žádná šikana nebyla. Jo? To bylo prostě nějaké jako škádlení mezi holkama a klukama. A myslím si, že ta třída nás tímhletím řešením, zvali se tam psychologi a nemyslím si, že úplně s náma jednali správně, že nás tak rozvrátili jako třídu, že pak už jsme se fakt jako neměli rádi, ani jsme neměli žádný rozlučák, neměli jsme ani třídní trička, jsme si vlastně rozdělili na půl, protože ty druhý s nima přece nebudem. Jo. Takže to bylo takový, no, říkal jsem si, tyjo, jestli jsme fakt tak špatný, nebo co se vlastně stalo.
A zpětně, když nad tím furt tak jako přemýšlím, už je to 4-5 let zpátky, tak si říkám, že kdyby tam byl třeba nějaký člověk, který by nás jako se snažil spíš sjednotit, než jako rozdělovat a hledat mezi náma ty rozdíly, takže by ty vztahy asi mohly být i lepší. No. Samozřejmě nebyli jsme svatoušci, ani já jsem nebyl svatoušek, to nebudu říkat, ale kdyby tam bylo trošičku asi jiný jednání z těch jako vyšších sfér, tak by to mohlo být jiný. Ale samozřejmě já tím nechci jako na nikoho útočit nebo nikoho nějak co schazovat. Zkrátka jenom, kdyby tam bylo trošičku takový ty empatie a trošičku těch věcech, o kterých jsme se bavili před chvilkou, tak to mohlo si myslím vypadat jinak. Na prvním stupni a fakt to hodnotím až teď zpátečně, protože když jsem vyšel z té školy, tak jsem měl takový smíšený pocity. A teď zpátečně hodnotím, že v naší třídě rozhodně šikana nebyla. Možná tam byla nějaká problematika právě těch mezilidských vztahů a toho kolektivu rozhodně od pětky víc, protože my jsme se spojili dvě třídy dohromady. Do páté třídy jsme byli Ačko, Bčko a drželi jsme podle mě docela dobrý kolektiv, jak Ačko, tak Bčko, ale přece jenom ta rivalita tam trošku byla mezi těma třídama, ale vždycky nás to nějak spojilo, například společný sportovní akce nebo takhle. Ale když se ta třída spojovala a já jsem chodil do Bčka a druhá třída bylo Ačko, tak se začali jsme dohadovat, že bychom chtěli být Cčko. Že nechceme být Ačko, protože ta třída. No nakonec to nevyšlo, byli jsme Ačko, ale přesně už teď můžu soudit až zpátečně, že více lidí se baví Ačko, Bčko, než by se bavilo Bčko, Bčko. A to je podle mě to, že my máme předsudky, že to nebude dobrý, když se ta třída spojí, ale ba naopak, podle mě nás to všechny hodně posunulo a zase jsme zjistili, že prostě nemůže být všechno podle nás, že často si myslíme, že můžeme změnit všechno, ale není to tak prostě. A taky musím zmínit, že my měli skvělého třídního učitele, který tu třídu hodně spojoval jak na školních výletách, tak celkově. Mě zaujalo, jak jste povídal o tom, že tam byly nějaké zásahy ze strany pedagogů ve vaší třídě. Řešili šikanu, která vlastně nebyla šikanou. Co konkrétně ti pedagogové dělali? Jak zasahovali do vašeho kolektivu? A přineslo to právě to, jak jste říkal, že ten kolektiv byl nějakým způsobem rozklížený? No tak, co si tak jako vzpomínám, tak občas přišla paní třídní učitelka do třídy a zeptala se, jestli tady je nějaký problém, který bychom měli řešit. Jako vyloženě to vyhledávala ty problémy, mě přišla a se říkala, ježiši, tak nás jako nechte, nebo jako já tomu nerozumím moc. Přitom si myslím, že takový obyčejný prostě třeba i lyžák, když jsme byli, tak to nás sjednotilo daleko víc, jako když jsme spolu mohli komunikovat, mohli jsme si hrát a místo tady těch jako odborných nějakých jako věcí, jako ty věci nic nepřinesly, jako ve výsledku takový lyžák nebo tábor, kdyby jsme jeli znova třeba, tak by to bylo daleko přínosnější. Já si myslím, že celkově i ten rozvoj třeba soutěží na škole, že hodně škol říká, my nestíháme, ale podle mě je důležitý i ty mimoškolní aktivity. Jako například my při studium děláme tento projekt, tak si myslím, že by nás ta škola měla podpořit, ona nás teď už podporuje, ale že z celého začátku prostě, když i na základních školách například někdo přijde s nějakým nápadem, že by chtěl se zúčastnit soutěže, že si vyhledal, tak ta škola by mu měla dát 100% podporu a na základce jsme to tak měli, za což jsem rád. Když jsem přišel na střední, tak prostě to bylo víc učiva a míň soutěží, možná to k té střední patří, ale já osobně, a to je fakt jenom můj názor, já bych zařadil více aktivit, aby se školy zapojovaly do různých soutěží, protože pak je tady něco jako pandemie a najednou je po všech soutěžích a já to lituju, že jsem na té střední nestihl víc soutěží. Pojďme se vrátit ještě na vaši základní školu, kde byly nějaké ty negativní zkušenosti. A naopak, probíhaly tam nějaké preventivní aktivity, které byste ocenili? Jo, u nás ve škole jsme měli projektový dny, druhý projektový dny, ale který nám jako někdo dělal nějaký přednášky, například o šikaně, o HIV, o náboženství, takže my jsme byli docela podle mě v těchto složkách jako informováni. A potom jsme měli například dělat si vlastní projekty, co bychom zlepšili na škole, kdybychom měli prostě neomezený budget, jak my bychom udělali školu. A pak jsme chodili po škole a žáci hlasovali. Takže jo, my jsme tam ty prevence měli, ale co se týče šikany, nemyslím si, že bychom byli informováni na 100%, ale určitě ta prevence 80% určitě. Ale v té naší třídě prostě možná tam něco bylo, ale já jako zpátečně hodnotím, že tam nic nebylo a že jsme byli dobrá třída.
Já si vzpomínám, že jsme chodili na nějaké přednášky ohledně třeba HIV a takových jako věcí. A jednou za rok nám vždycky paní učitelka rozdala dotazník. Vždycky jsme dostali papíry, tam jsme něco vyplnili, každý anonymně, že jo, hodilo se to zpátky vlastně a to bylo celý. Já nikdy nevím ani, proč jsme to vyplňovali, nebo co se dělá, nějaký statistiky, jestli se z toho dělali ve výsledku jako celou republiku. Já nevím, upřímně si to nevzpomínám si na to. A jako teď fakt jsem přemýšlel, co tady kolega mluvil, já nevím, já se nespomínám. Možná občas jsme šli třeba do divadla, do kina, jestli tam bylo něco takového. Nespomínám si, nevím. A nějaká třeba dlouhodobá práce s vaším kolektivem nebyla? No to bylo až v té devíce, až když jsme řešili teda jeden případ, jeden problém za druhým a to už jsem tam ani nechtěl chodit. No. A setkali jste se někdy po dobu vaší školní docházky s šikanou učitel-žák? Žák učitel? Já o tom nerad mluvím, ale přece jenom patří to k tomu a nebudu tady nikoho jmenovat a řeknu to, jak to bylo. Já jsem se v 8. a 9. třídě setkal s, jako učitel, že ani tak ne, spíš nějaké jako nedorozumění, který přeplínal v to, že jsem měl dostat až poznámku, že například jsem měl takový tiky, že jsem furt jako kroužil očima a ta učitelka si to brala strašně osobně, že to dělám na ní, ale pak jsem se jako dozvěděl, že právě kdyby mě pan třídní učitel jako nepodpořil, takže jsem dostal poznámku jako třídní napomenutí, vůbec bych nevěděl ani za co. A z pohledu žáků, studentů, zažili jste někdy, no poznali jste, že mezi učiteli jsou špatné vztahy? Jo, myslím si, že jsme to tak jako vyplynulo, to vycítili jsme to asi. Jo, zažili jsme to, jo. Já bych to dál nerozebíral. Zažili, na základce ani tolik ne a na střední jo, ale to je na nich, jak si to vyřešejí. Podle mě to ani nebyly takový spory, jako že by třeba ve škole, ale spíš osobní, který oni ani nechtěli do té školy, jen to občas vyplynulo, takže jsme si to mysleli. Ale třeba to nemusí být tak, třeba jsou to jen domněnky. Jsme lidi, že jo, takže to k tomu asi patří, no. Jako jo, vycítili jsme to. Jako nejen my dva, ale myslím si, že jako víc lidí. A jak jste to vycítili? Jak žák může vycítit, že mezi učiteli nejsou dobré vztahy? Tak například ta podpora, když jsme řekli, že jsme byli u nějaké paní učitelky a přišli jsme o 5 minut díl do hodiny a oni, no, ona mě zazbere čas a takhle. Tak takhle jenom detaily. To prostě vidíte na své tváře a tak. No, nebo jak se zdravějí. No, nebo jak se zdravějí, že se vůbec pozdravějí. A ta nálada to cítit vždycky. Už jste zmínili, že jste zažili situace, kdy škola se nepostavila k problému úplně dobře. Máte zkušenost s tím, jak školy se k řešení šikany a mezilidským vztahům staví? Co dělají tedy školy špatně? Čím by se měly zlepšit? Za mě by stačila trošku jako tý empatie, trošku nějaký práce v kolektivu a takového toho kamarádství. Možná tomu nepomohla ani ta pandemie, která přišla, protože většina žáků, a teda učitelů, se muselo přesně dát na to, že musí hlídat roušky, ruce, rozestupy. A najednou to bylo tak komplikovaný, že na ty pocity žáků, jak se cítí, už bylo často zapomínáno, ale myslím si, že to není jejich chyba, že zase osud přišlo to, museli jsme se s tím nějak vyrovnat. Ale jak říkám, no, často, že to nechcou řešit, tak to je ten problém. Čím to je, že to nechcou řešit? Možná ta pověst, jak jsme říkali na začátku, pověst je pro školu důležitější než... No, dneska se asi víc řeší to, kolik ta škola přijme studentů. No, že berou to asi za důležitější, nevím, jestli tam jsou nějaký dotace nebo tyhle ty věci. A zkrátka přijde mi to, že i na vysokých školách se většinou nabere hodně lidí a potom jich strašně moc odejde po prvním roce. No, tak asi to tam taky hraje nějakou roli, no, těžko říct. Jak se podle vás mění formy šikany? No tak zpočátku, když jsme byli na základních školách, tak si myslím, že nejčastější forma šikany byla fyzická, kdy prostě agresoři napadali oběť a byla hlavně víc viditelná oproti té, která je teď. Teď se bavíme o spíše distanční výuce, o trollingu, ale co se týče té školní, tak hodně psychická šikana, kyberšikana, o který je i náš film. A co se týče distanční výuky, tak tam hlavně trolling učitelů a celkově. Jak se to projevuje? Ten trolling, to vlastně jak rychle se muselo během vlastně týdne hned přejít nějakou distanční výuku, tak ty lidi vlastně, jak s tím neměli zkušenosti, tak nedokázali v takové rychlosti zabezpečovat třeba ty své komunikační kanály. Takže tam mohli se připojovat cizí lidi. Nedokázali si jakoby zabezpečit to, aby se
aby všichni měli vyplý mikrofon, nebo aby ostatní nemohli vypínat mikrofon jim. Potom tam teda žáci vyhazují učitele ze třídy a je tam větší vulgarita. I ten trolling, jakože se tam můžu přihlásit já úplně do cizí růmky v podstatě. A jako... A nazdílet tam třeba nevhodný obsah. Zanadávat jim tam, odpojit se a už je v životě nevidět, takže i takovýhle jako blbosti. A potom ještě úplně čistě anonymně školy taky třeba nedokáží takhle rychle přejít na to, aby si zabezpečili svoje třeba internetové stránky a kolikrát tam unikají třeba data, které by unikat úplně neměly, ale to si každá škola musí prostě pohlídat a měla by si to i zkontrolovat. Na to bych chtěl jako teď apelovat, aby se fakt podívali, jestli ty dokumenty, které mají na stránkách volně dostupný, jestli třeba nejsou úplně veřejně dostupný jako i se všema GDPR datama, fotkama a těmahle věcma, protože taky víme, že se tohle to stává. My jsme se právě v nedávné době až o té distanční výuce bavili s tím panem Tomášem Hambergerem, který i udělal příručku. Teď přesně nevím, jak se jmenuje, ale zkusím aspoň napodobit ten název, jako jak se vypořádat právě s trollingem na distanční výuce. Takže všem učitelům doporučuji si najít Tomáš Hamberger a přečíst si tu knížku nebo tu příručku. Co byste poradili obětem šikany? Co mají jako první krok udělat? Mluvit. Prostě se všema kamarádama, známýma, rodičema, prarodičema, učitelema, říká to, jak se cítí prostě, že tady něco takového jako prožívají. A přiznat, nevím se s tím rady, co mám dělat. No a prostě snad bude někde vyslyšeno. No. Vím, že se zabýváte i jinými tématy, než je šikana. Pojďte nám je představit. No tak zaobíráme se právě mezilidskými vztahy, policejní brutalita, mezinárodní vztahy například v Rusku, v Bělorusko, zneužívání policejní brutality a různý situace, například youtubeři, když nějaký ten trolling. A teď nově se chceme zabývat ještě jedním tématem, možná sex education, protože tady v České republice to vůbec není řešený, ale právě to jsme zjistili až po konzultaci s tím panem Tomášem Hambergerem. Takže co to je? To je vlastně vliv celkově sociálních sítích a vlastně snadné dostupnosti, prostě intimností a tady toho sexuálního kontextu, jako zkreslení mysli, že potom čas, čím dál, že trávíme tam strašně moc času. Na internetu je to jednoduchý si všechno najít, všechno hned teď, je doba konzumní. No a potom, když člověk přijde do té reality a reálně si má najít třeba nějaký vztah třeba, tak najednou narazí v obrovský problém. A teď jsou na to nějaký výzkumy. Nebudu asi říkat, že to na začátku nebo v průběhu, já sám jako nevím, ale potom, co jsme se bavili s tím učitelem, tak říkal, že už viděl i nějaký statistiky, že jsou na to výzkumy, že je to dokázané, že to prostě ovlivňuje lidskou dětskou psychiku a působí to celkově na vztahy. No, takže tím bychom se taky chtěli v budoucnu zabývat. A ještě se vrátím k tomu, proč řešíme celkově mezilidský vztahy, nejen šikanu, kyberšikanu. Já bych řekl, že vztahy jsou prostě jedna z nejdůležitějších jako atributů, co jsou jako na světě. A když budou v pohodě vztahy, tak může být v pohodě i jako všechno ostatní. Končíte střední školu. Jaké máte plány do budoucna? Jestli zůstanete u pedagogiky, nebo vaše kroky povedou někam jinam? No, naše kroky. Tak jelikož jsme tady natáčeli ty videjka, tak tam je nějaká žurnalistika, že nás baví oba mluvit, moderovat. Nějaká filmařina třeba, no, ať už třeba kamera nebo i produkce jsme se bavili. Samozřejmě zkusíme i nějakou pedagogickou školu. Určitě bych mnou chtěli zůstat u práce s lidma a potom nějaký třeba management, protože jsme si jako taky dost jsme si díky spolku vlastně uvědomili, že sice být odborník na něco je super, na to jsou ale fakt ti chytří lidi, kteří jsou v tom profesionálové, ale takový ten toho je dát to všechno dohromady, vlastně ty myšlenky chytrých lidí třeba na jedno místo a to chce taky jako takže třeba i něco s managementem, s podnikáním, no. Jo, jak říkám, já osobně už v pedagogické škole nechci pokračovat dál, protože zjistil jsem, že nejsem typ studenta, který by se chtěl učit hodně odbornosti, co se týče jako celkově psychologie a pedagogiky, takže já určitě ne, spíše nějaká filmařská škola, žurnalistika. I ten marketing je dosti zajímavý a jak říkám, no, s tím projektem hodně, my bychom to chtěli mít možná do budoucna jako práci. Jako, je to strašně složitý takhle říct a hlavně je to strašně složitý jako vytvořit, aby to mohla být práce, protože přece jenom jsme neziskovka, ale myslíme si, že právě přes tu filmařinu, kdy my máme například
ten video pořád s alpakou na kus řeči, nebo tu písničku, že přesto by nás to aspoň trochu mohlo živit, ať by to nebylo to, tak my bychom se mohli pomáhat, mohli bychom dělat hlavně to, co nás baví, a ještě se tím živit. Takže kam bude směřovat po maturitě Alpa tým? No, chceme ho rozhodně rozšířit na Slovensko, kdy už máme i nějaké nabídky například na film, na promítání filmu. Do budoucna chceme rozhodně rozšířit tým, protože v nynější době jsme já Štěpán, potom náš marketingář Michal Fan a produkční filmu Veronika a taky ten Radim Fiala nám pomáhá, ale chceme více odborníků, více se spojit s odborníky, ale i například s lidmi z filmové branže, protože my chceme hodně o tom mluvit, diskutovat ve větším měřítku i například s obětma, ale i s lidma, kteří k tomu tématu něco chcou říci, ale v nynější době prostě z finančních prostředků jde udělat jeden natáčecí den v měsíci se známýma osobnostma a ze začátku jsme zkoušeli ty příběhy například, prostě už na tom není kapacita, takže kdyby třeba nějaký dva moderátoři se k nám ještě přidali, tak by to určitě taky nebylo špatný. Ne úplně na tu naší hlavní činnost, protože tu teď chcem zachovat nějakou tradici, ale například rozjet podcast nebo tak by bylo super. Jen prostě nemáme na to tým, takže tímhle tím, kdyby někdo chtěl, tak určitě může zkusit. Nám už se i pár lidí nabízelo, to ne, že ne, ale prostě my vyžadujeme, aby ten člověk měl k tomu vztah, k tomu projektu a fakt mu hodně obětoval. A hodně lidí prostě není proto tak zapálený, což pak se odráží i na jejich výsledcích. A například ten Michal Fan prostě je srdcař a rád nám pomůže ze vším a to je důležitý. Děkuji Filipu Špinkovi a Štěpánu Hartlovi nejen za sdílení zkušeností z jejich pomoci vrstevníkům v rámci spolku Alpa Team, ale také za sdílení vlastních zkušeností ze školního prostředí. Tento podcast a také další podcasty naleznete na našem Facebooku. Marta Kozda se s vámi loučí, mějte se krásně a příště naslyšenou. Naslyšenou. Naschledanou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.